Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Xerogal. Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u opožděný čtvrteční středy strašných strojů. Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. A je to tady. Spoustu z vás už tenhle ten nadcházející stroj ve středě strašných strojů uhodli, dával jsem indice na streamu, například tím, že jsem na streamu koupil krana a říkal jsem, čet, já musím koupit tank na videjko. A různé takovýhle indicie, třeba takových, já nevím, 50 z vás různě tak jako na různé platformy mi napsal třeba 50 z vás, že to bude kran, v ostatní guessovali špatně, a teda vy, co jste psali krana, tak máte pravdu. Protože já si myslím, že kran se prostě from hero to zero, ten stroj, když vyšel, tak se jednalo o pravděpodobně jednu z nejlepších desítkových heaven. Myslím si, že byl v pohodě balancnutý. Já upřímně nerozumím tomu, proč se Wargaming rozhodl ho po releaseu snad ještě třikrát ponerfovat. Úplně první nepřímý nerf toho stroje přinesl nerf superforsáže, která o polovinu snížila jakoby největší maximálku. Dřív přidávala plus 10 dopředu, teď jenom plus 5. Což v kombinaci, že krán má základní maximálku 30, není úplně vončo, protože prostě ne nadarmo se krán Wagnovi říkal slow Wagn. Protože oproti PC vodku, kde se krán pohyblivostí vyrovná desítkovým metkům, tak tady to opravdu neplatí a v blicu je to spíš švédská superhevina. Ale s tou super přesností i tak popli jste jí na začátku bitvy, jeli jste 40 a byli jste tak nějak schopni se dostat do pozic. Těch 5 km za hodinu, ono se to nezdá, ale je to obrovitánský nerv. Je to hrozně moc velký nerv a strašně to bylo pocítit. No a VGčko si řeklo, Kran má jeden z nejlepších statistik z desítkových heaven. Vůbec to není tím, že to je prostě konceptem toho tanku, že ten stroj postavíte do haldownu a v podstatě udržíte celý flank sami. Ne, určitě to je tím, že je ten tank až moc OP. A tak přišla další série nerfů. A to ještě relativně celkem nedávno, kdy zhoršili otáčení věže na 17,5 stupně za sekundu. Pardon. Což je šíleně málo. A samozřejmě taky nerfík otáčení jakoby tanku jako takovýho. 29 stupňů za sekundu. Vás je schopná si utočit rychlejší hevina. Na vás najede 113, prostě v 50 a utočí si vás. A vy s tím neuděláte nic. Nic. Prostě nic. A já nevím, tenhle ten názor není jenom můj. Hodně lidí zastává tady ten názor. Lidi, kteří typli krana, tak pravděpodobně na to mají stejný názor. A já si myslím, že fakt krán from hero to absolute zero. Krán je doteď na mém main účtu jeden, Emil a Krán jsou moje na mém main účtu nejlepší tanky na staty, na damage minimálně. Což je ukázka toho, že ty tanky fakt byly dobrý. Tohle jsou jako fakt málo bitev, já jsem s tím tankem pak už neměl trpělivost. Tohle to je o třeba 2 roky díl hraný. No, jako. Můžete si to porovnat prostě, jak moc se ta meta změnila, jaký damage jdou jako nastřílet v této době. Já si myslím, že můžeme jít rovnou do bitvy. Zapneme boostry, protože, a máme i 5násobeček jeden, protože samozřejmě boostrama chceme snížit cooldown tady těch záležitostí. Vybavení na ten tank, takhle nějak vidíte, pravděpodobně se tady vyplatí víc HPčka než armor, protože ten armor... Prostě máte armor na věži, ten armor na věži je tak dobrý, že není třeba ho zlepšovat, spíše třeba cool boostnout HPčka v kombinaci ještě s pytlem a s pískem, máte pak před 2600 HPček s tím setupem, který mám já. Samozřejmě doporučuji vozit protective kit, pokud vozíte jenom jedny opravy, a v kombinaci s defense systémem, protože do korby střelec, když vám nedej bože trefí kopulku, což se může dít, může to být velitel, takže na to je třeba si dát bacha.
plus jste vulnerable vůči hečkům na zadek, jak na prostě celý zadek, věž i podvozek. Takže tam do věže můžete dostávat dozadu munici, damage motor pak dolů, takže na to je potřeba si dát bacha. A já to asi nebudu dál okecávat, dáme si nějaký live gameplay s Kranem. Já mám k tomu tanku fakt takový zvláštní vztah. Doteď, já bych hrozně chtěl ten tank mít rád, já bych hrozně chtěl, aby ten tank byl takový, jako byl, protože dobře, nerfly super forsáž, asi OK, jako některý tanky z toho super forsáží byly fakt těžce přepálený. Ale další nerfy ten stroj neměl dostat, bohužel ne. A to je ještě tak krásný s tím PBR a s tou legendárkou. No vidíte, že s tou super forsáží to docela drandí, já se tady musím uklidit do haldownu, teda do sidescrapu. Pravděpodobně si počkám na druhou ránu. Já nevím, jestli k tomu jako mám něco říkat, nebo prostě co? Tak padají tady rány, to bylo možná to VKčko. Já bych hrozně rád počkal, co dělá můj tým, nechci nikomu úplně jako zbytečně jolovat. Zároveň se trošku bojím tý 5-7 heaviny, která možná může jít už tamhle jako nahoru. Pravděpodobně co budu muset udělat s tím, co dělá VK. Dát klip. Neumím probíjet veku. To je pak těžký. Neumím probíjet VKčko. To je pak dostal kámen úrazu, ale toto. No, já dropnu dolů. Nabiju si celý klip. A zkusím se dostat sem do týhletý haldon pozice, abych mohl za prvý pomoct tamhle s tou pademkou. No. Takže ruky, jo? Tak. Teďka mám zase nějaký čas si nabít rány, takže si nabiju full clip. Tady proti jako VKčko tady se mnou nedělá absolutně nic v té pozici, ale já bych tamhle zkusil. Jel jsem. Ránu do 5-7 heaviny. Co mi na mě klipuje? 350 roll, hezky. Týpek mě jde prostě jolnout. Týpek se prostě rozloží mě jolna. Já s tím neudělám nic, bohužel. Motor, dělo a to je přesně to, o čem jsem se bavil, že vozit jedné opravy není úplně jakože. Je to neefektivní, no, častokrát se nastane něco takového. Jasně. Dobře. No, sice jako nebyl to úplně ukázkový play, to uznávám. Ale teda trošičku jsem čekal, že mě jako někdo supportne. Respektive, že nedostanu prostě actual přest od dvou tanků. Možná to je tím, že všichni ví, že Kran je reálně v této metě slabý a prostě tak si ta TB7 řekla, já ho prostě klipnu a ta VK ho nějak domlátí. Když se pravděpodobně přesně jako stalo, no, a teda naše padebéčko je třeba nejhorší padebéčkař, který jsem kdy viděl. For real prostě. Tak co, vystřelí do vzduchu, nebo si tu ránu nechá, protože neumí přebíjet? Neumí přebíjet. To mě nepřekvapuje. Vystřelí do vzduchu, že neumí přebíjet. Co zajímá, co tady náš superhrdina v Bčku jako předvede. Jo, gameplay docela zajímavý. Proč stojí? Ten člověk musí trolit, já nevěřím tomu, že prostě takhle hraje seriózně. Ty krása. To je brutální tohleto. Tak. Prase je tamhle.
No to by můj tým už... Další, co neumí přebíjet, hej, stačí double tapnout náboj. Já nechápu, jak to ty lidi nemůžou vědět prostě, to je jako byste, nevím, měli řidičák a nevěděli, jak se řadí v manuálu. To je prostě takhle absurdní. Já tomu nerozumím asi úplně. No, každopádně ta shitbarna tady najede tomu praseti na záda a tohle to už. Bude naštěstí teda W, tím pádem srovnám ten win rate na Kranovi. Těch 43% nebo kolika, na nějaký větší číslo. A tady to už by měla být formalitka. Proluje si o týpek? Teď už jo. Takže, ani se nemusíme koukat na výsledky, ta bitva byla ultra trashová, ale... Krásný 16 damage. Jojo. Něco takového jsem čekal, nevadí. I přesto nám tady ty cávci vyhráli hru, karty se otočily, já jsem trounul, oni potahali. Tak, jdeme na další, teďka vám říkám, že vám ukážu pořádný Kranwagen performance. Alpenstadt, relativně dobrá mapa. Mají tři heviny, já bych s kranem před nerfem, tak bych jel možná klidně i s metkama, že bych zapusil super forsage. Takhle ale pojedu do Haldownu doleva určitě. Ahoj, víde, sup. Já tady bych mohl třeba jít dopředu. To blbě píše na tom iPadu. Jak je velký. Tak. Tegnu tady Haldown. Samozřejmě Kran prostě pokud ho postavíte do Haldownu, máte tak... Pokud netrefíte kopule, což je extrémně obtížný, tak máte neprobitelnou věž. Děkuji Emile, děkuju. Už jsi mi vysvětlil, že to hraju podle tebe moc pasivně. Ta 5-7 Hevina si o to vysloveně říká. Ta vysloveně prosí o to, abych jí nejel na záda, dal jí hedgekový klip. Nebo taky ne. A tak. No, to hečko tam padlo. Škoda tý první rány. Velká škoda tý první rány. Já tu 5-7 Hevinu zvládnu i zabít. Výborně a teďka... Teďka pravděpodobně bude nejlepší choice si nabít celý klip. No a když tady píkne baťák takhle, tak já mu to hečko jako dám, že? Za 576, moc hezký high roll. Okej, Leotard z boku. Nechám dát jenom... Aha, dobře. Dobře. Tím jsem trošičku nekalkuloval. Chci zabít to prase. Tohle je blbý. Tohle je hodně blbý. Jsem mrtvej na tu veku a tak. Bohužel. Nevím, jestli jako vysloveně hraju špatně. Asi jo. Pravděpodobně jsem prostě jenom nejhorší hráč na planetě, no. Ale pravděpodobně i tohle to teda nakonec bude win. jsme umřeli já a týpeček, co mě zdravil. Jsme úplně nepotahli tady tu bitvu. Měli jsme full HP E 50. To tady... Farmí nějaký damage. Pěkně. A jako... asi se musí uznat, že ty metka jako se měly pohnout dopředu třeba tak o... minutu a půl dřív, no. O dvě minutky. Nedá se svítit. No chat, to nemůžu ale skončit. To nemůžu skončit takovýhlema bitvama. To... Jakože, jenomže ten Leopard je teďka bude chaseovat a ta bitva bude mít další 3 minuty prostě. Ježíš Maria. Nebo ne? Já
Emil dá damage, reálné. On si ani nepočká. Jemu chybělo třeba 0,2 vteřiny, aby se mu nabila druhá rána v klipu a on prostě vystřelil brzo. Neskutečný. No, druhá bitva, druhá výhra, opět se ukázalo, že nevím, jestli to bylo za třeba mimplayem, nebo prostě tím, že Kran je reálně docela dost náchylný na to, co dělá jak váš, tak enemy tým, protože díky té pohyblivosti špatný, pokud prostě se enemáci objeví na úplně druhé straně mapy, vy nemáte úplně reálně moc šancí tam prostě dojet a sfarmit. Nemáte DPM, nemáte pohyblivost a já nevím prostě, já jsem z toho Krana takový jako fakt skeptický. Fakt si nemyslím, že to je nějak jako vysloveně dobrý tank do tady tý mety. Máte tolik desítkových heavin, který dělají prostě to, co dělá Kran, ale líp. Nemyslím třeba úplně po Haldownový stránce, samozřejmě Kran je Haldown král, ačkoliv Super Conqueror teda jako jenom tak mezi náma je taky takřka neprobitelný. A já tady reálně pojedu to, já tady reálně pojedu doprava, já pojedu na mid, ale pak prostě dostanu spot, už neodjedu. Pojedu doprava, tam mám jistotu Haldownu. A čtyři heaviny. My teda nemáme vůbec žádný pohyblivý tank a oni mají LTčko. To je skvělý matchmaking balance samozřejmě, musím Wargaming pochválit za to, že opravili ten matchmaking, jak slibovali už asi několik patchů zpátky, že opravili matchmaking a že už se nikdy nebude stávat, že jimi budou mít nevybalancovaný počty tříd tanků. Yep. Klasický Wargaming. Takže popnu super přesnost. Čit rána z mojí strany. Já tady můžu zůstat. Mě stára, fuj. Stára je velký fuj. Tak. Jestli uvidím ještě někoho, tak tu ránu vystřelím, tu třetí. Případně si nabiju celý klip, anebo aspoň dvě. Tak. To by bylo. Pokračujeme v krasojízdě. Ta stará prostě jela dopředu. Tak z tý už neuvidím vůbec nic, bohužel, ale můžu si nahodit super forsáž a dojet si ještě na mid. Ten enemy tým hrozně vychcípal, absolutně nevím, kde ten enemy tým vychcípal, ale já si prostě díky té pohyblivosti asi už nestihnu úplně dojet pro moc damage. Nějakou ránu si možná ještě dám. Ale jenom možná. Ta veka na té bázi. Aspoň ránu bych si prostě rád dal. Děkujeme za killshot, vydřený. No a tady to vidíme. Díky pohyblivosti si prostě nejste schopný dojet pro damáž. A ještě si možná ten klip dám. Možná. Když RNG se zdá. Radši jíta má s kalibrovkama 374 pene na jítech. Není problém probíjet takřka nic. 2100 damage a prostě jsem z toho tanku nevytřískal víc. Prostě to nejde. Vy potřebujete mít ideální bitvy s tím Kranem. A to prostě není. To není dostupný v této době. Takže tak, já se omlouvám všem Kranlaverům. Já sám jsem byl Kranlaver. Strašně mě vadí, že ten tank šel prostě do kopru. Ale je to tak? Je to prostě bohužel další stroj do středy strašných strojů. Napište mi do komentářů váš názor na Krana, případně třeba vaše nějaký tipy, jaký tanky bychom mohli hodit do SSS příští týden. No a já vám už jenom moc krát poděkuju za sledování, děkuju moc krát dopředu za lajky a odběry, pokud samozřejmě ještě neodebíráte. Nezapomeňte na zvoneček, ať vám neuniknou žádný další videa a streamy a děkuju za 9200 subs, který jsme dneska ráno hitli. Díky moc, boys. Mějte se moc pěkně a vidíme se u dalšího videa nebo streamu.
Zatím, ahoj.